Takže srdečně vás vítám na dnešní slavnostní předávání pamětních listů. Vítám především naše absolventy, vítám rodiče, prarodiče a všechny, kteří se přišli podívat na tuto slavnostní chvíli. Musím říct, že ta vaše akademie mě utvrdila v jedné věci, že to, co jsem se vždycky snažila prosazovat, aby jsme do vás dostali, to znamená respekt, úctu a slušnost, tak jste dneska předvedli. A já věřím, že to je významná deviza pro to, abyste v životě uspěli. A krom jiného předpokládám, že jsme do vás dostali i řadu vědomostí a znalostí, které uplatníte a zúročíte ve vašem dalším studiu. Takže ode mě za všechny učitele, za všechny pedagogy vám přeju, aby nadcházející období, které vás čeká, pro vás velká změna, abyste uspěli, abyste našli školu a poté i zaměstnání, které vás bude bavit, které pro vás bude koníčkem a abyste v životě byli jenom šťastní, spokojení a zdraví.